nás slyšíte dobře? Rozumíte textu? Super. Jaká škoda. Co si vyskakuješ? Ne, jakože by to mohlo být hlasitější. Tak jsem to myslel. Takže písnička Zhasni světlo. Ano, něco tam zaspí. Tak já se posunu víc. Čeličko mutném. Tak pojď. Zhasni světlo. Ale ne doopravdy. Někdy se bojím tmy, někdy se bojím, co způsobí jedna věta. Děkujeme, to je hezký. Taky se bojím, že já a ty došli jsme na konec našeho světa. Tak neplakej, lásko, utři slzy. Zvládli jsme všechno, tak zvládnem to zas. Nesmutni, usměj se, budeme dobrý. A všechny bolístky zahojí čas. Že mi odpustíš a cestou zhasneš světlo.
bojím tmy. Někdy se bojím, co způsobí jedna věta. Taky se bojím, že já a ty došli jsme na konec našeho světa. Děkujeme, děkujeme. Další písnička je taková kafíčková, ale pak zase přijdou ty drsný, nebojte se nic. Jmenuje se 1460 a ta byla napsána zase naopak, ne k rozchodu, ale k výročí. Dneska nemusíme vstát, můžeme ležet a jen si povídat. 1460, ty, co mě máš rád. Dneska nemusíme nic, můžeme jen tak být, nebo zpívat z plných plec. Jak je skvělý vedle sebe tebe mít. Cokoliv si budeš přát, budu vyzývat. Všechno, co ti v očích vidím, až to. Můžeme chvíli spát, pak třeba deskovky hrát. Den našeho malého letopočtu. Cokoliv si budeš přát. 1460, ty, co mě máš rád. Co víc si můžu přát, než abys mě měl rád. Možná tak akorát, abychom hecli i 3070. Děkujeme. Tak a to teda přijde ten rok. Ne. Další písnička se jmenuje Vrány. A nemá žádný konkrétní příběh. Napadla mě v Lužánkách, to je celý příběh. Poprosím basu akorát. Odbiju to vám. Děkuji. Ptáš se mě, na co myslím, proč přestal jsem se smát. Proč přestal jsi se smát? To jenom noční můry mi zas nedali spát. Nedali spát. Zase ten ohořelej strom a na něm hejnobran. Tak kdo
šírom a ptáci letí do všech stran. Tak reaguje. Vincentku na to. Já teď předám hlavní zpěv mému muži, budoucímu. A chceš k té následující písničce něco říct, Kubíčku? Jo, klidně. Tam zpíváš? Tak. Přebírej slovo. Pardon, my jsme tady měli takový škatulata, hejbejte se, předáváme kytary, hejbeme drátama, a tak v této písničce tak člověk za život potká spoustu lidí a ne vždycky to jako poprvé vyjde, když někoho potkáte, že vám ten člověk sedne a... No ještě, že ti nesedlo. No já jsem rád, takže každopádně tohle písnička je o mým
první dívce, která byla první před Esterkou a asi sami se dozvíte, jak to dopadlo. Písnička se jmenuje Manipulátorka. Už to je vše říkající. Jak ty seš sexy za tou kytarou. Já si přeberu kytaru. Čelo prosím odmutnout. Neslyší se slovíčka. Nerozumí se vůbec zpěvu. A zvukař vám to řekne, tak artikuluj. Já se snažím. Věci jsou moc dobrý. Věci jsou skvělý. Jsou prý moc dobrý. On si to užíval teďko. Já to chápu. Teď jich moc nebude. Další písnička je hodně taková plačtivá. Napsala jsem ji o svým tatínkovi, který umřel, když mi bylo 7 let. A on byl taky písničkář a tak cítím se skrz kytaru k němu tak nějak jako propojená a tak vznikla tahle písnička. Měli jsme spolu málo času, než jsi mi odešel na druhou stranu. Nevím, jakou máš barvu hlasu, znám tě jen z příběhu, o který prosila jsem mámu. A přesto kus tebe někde uvnitř sebe mám. To říká mi každý, kdo ve mně tě našel, kdo předtím tě znal. Kdybys tady tak mohl být, všechno vidět, za ruku mě držet,
Děkujeme.